Čau lidi, já zase vítám u tohle videa. Dnes tady vám ukážu tutoriál, jak si odstranit tu mozaiku nebo ty čtverečky v The Sims 4, aby byly nahatí. Tak dám vám tady tu stránku do popisku videa. Stáhnete si toto, pak si dáte stažené soubory. Tady to budete mít. Pak dáte extrahovat zde. A pak tady budete mít tady tohle. Úplně dole někde. Pak si dáte, tady dáte V-mode, pak dáte, tady dáte dokumenty, tady si dáte Electronic Arts, dáte The Sims 4 a dáte si módy a tady to vložíte. Jak můžete vidět, já už to tady mám. A teď se jdem podívat do hry, jak to bude vypadat. Takže jo, až budete ve hře, tak vám tady vyskočí taková tabulka. Tak to je ten mod, takže dáte ano. OK. A zapnete si hru. Tak. Trvá. Tak, dáme ji osprchovat. Ty můžete vidět. Je nahatá, tak ji můžete šmírovat takhle. Vidíte, je úplně celá nahatá. Ale neplatí to na záchod, půjde použít na záchod. Tak to neplatí. Ona je oblečená. A jinak na všechny jiné věci to platí. Třeba půjde sem. Když vyslíknete do naha, tak to taky platí. Jenom pro záchod to neplatí. Já vám se trochu rozbil. Teď dáte toto, vyslíknu se do naha, platí to. Pro dnešní lidi video to bude vše, tak zatím čau!